Křehká láska jim dala nezlomnou naději, díky které dokázali přežít. Zdálo se mi o tobě. V čase strachu, zoufalství a smrti se stal zázrak a oni našli jeden druhého. To nejhezčí, co může člověk udělat, je zachránit někomu život. Klemán Stýely a Jiří Mádl. Jsi silný, musíš být nejsilnější. Jenom s tebou. Ve skutečném příběhu lásky, která byla silnější než smrt. Kolet.